Krásné nedělní odpoledne, dámy a pánové, zdravíme vás ze svitavského studia Hitpoint Hype Mad Lions. Jsme tady připraveni na to, že se ve čtvrtfinále světového šampionátu Worlds 2021 utkají obhájci titulu korejská mašina Damwonkia proti Mad Lions, kde máme dva naše zástupce, kteří tady za mými zády před několika lety hráli samozřejmě v naší Hitpoint Masters. Ale teď bych vás rád samozřejmě přivítal a řekl bych vám, ať všichni fandíme, bude to těžký zápas a kdyby náhodou se prohrálo, tak prosím, CZSK komunito, buďme spolu, fandíme a užijme si tady tenhle svátek elektronického sportu spolu. Díky moc vám všem za sledování, za samozřejmě lajky na Instagramu, Facebooku, odběr a zvoneček na YouTube. No a teď už půjdeme pomalu ještě do draftu. Těší se na vás Petr Ksnapirák, Tomáš Morči Anděl a za chvíli tady již první draft. Mad Lions proti Damwonkia ve čtvrtfinále Worlds 2021 na světovém šampionátu. Živě česky na Hitpoint.cz. Pánové, tak draft si tady momentálně dáme spolu ještě s Honzíkem. Mé jméno je Davkouny a začneme s draftem první hry DK proti Mad Lions. Do hry už by se samozřejmě měl připojit Peťa společně s Tomem. No a teď budeme sledovat, jestli teda přijde nějaký překvapení. Samozřejmě Bana Twisted Fate, ten byl jasnou záležitostí. Karzy a jeho takeaway Aphelia je pro mě hodně dobrou zprávou, co se týče momentální mety, ale bavili jsme se o tom, že by neměl Kenyonovi procházet Lee Sin. Přesně tak, je to tady Lee Sin, asi ten nejvíc pikovaný hrdina, s tím na světovém šampionátu nejsilnější early game jungler ve hře a DK tady na nic nečekají, rovnou blind pick na Syndru pro Showmakera. Tohle je skill check, pro který tady DK půjdou, řeknu, že jsou lepší než jejich oponenti, protože scaling, ten Mad Lions mají dobrý, ale DK ti budou chtít diktovat early game, budou chtít diktovat mid game a ukončovat zápas docela brzo. Humanoid půjde pro svůj Orianu, takže malej krůček zpátky. Není to úplně ten tradiční čempion na světovém šampionátu, ale víme, že třeba Syndra je dobrá do Ryzeho. Je to dobrý counterpick, proto tady Humanoid tedy zvolí něco víc safe, něco, co může dál skalovat. Graves očekáváme, že půjde pro Armuta na top lane. Teď ale Mad Lions potřebují napikovat něco, s čím přežijou early. Něco, s čím kolem čeho budou moc hrát, protože Graves ten si to právě vybuduje. Ale víme, že Khan zrovna zvládá ten Graves matchup na obě strany a nejspíš půjde do banu Jax, protože jo, to byla Khanova nejčastější odpověď. Je to tak, ten Jax samozřejmě může potom v sérii přicházet i pro Armuta, i Armut pro něj několikrát šel na šampionátu i v poslední době, ale teď by to byla hodně logická odpověď, pokud teda samozřejmě chtějí nechat Khanovi Jace a pokud Armut bude ready s tímhle matchupem. Jinak co se týče midu, tak zase tady máme obíhání kolem té klasické trojice Syndra, Orianna a Viktor. Viktor ten samozřejmě nebyl piknutý právě z těch důvodů, kterých už on zamluvil, ale je to ten Jace, který nakonec do banu přeci jenom jde, takže Jax zůstane otevřený a Armut radši volí tento matchup, než aby Mad Lions riskovali nechat Khanova slavného Jace. A taky důležité bude support pick pro Kaisera, o tom si povíme možná až něco potom, protože Zenzo, dobrá linka. Je v banu, ale na botu to mě napadá. Syn na botu, Syn banu, samozřejmě. Přemýšlím, co by mohlo přijít ještě pro Elio, je tam samozřejmě Qiyana, je tam pořád Talon, ale Mad Lions zvolí Leonu. Já bych možná ponechal ten counter matchup přece jenom pro Kaisera, ale jo, nechat open Leonu do team compu DK není úplně nejjednodušší a přece jenom pokud by Kaiser nechtěl hrát Broma, což většinou bývá odpověď, ale je to dobrý jak do bullet timeu, je to dobrý do Leony, tak to blokuje, že DK teď asi úplně nepůjdou.
pro čempiona, jako je Brown, protože by to ubralo. Ta jejich agresi, oni tu defenzivu tolik nepotřebují, bude to Rakan pro Berylla, ale to si myslím, že je pro Mad Lions docela v pohodě. Jo, já si myslím, že to je v klidu. Dobrý takeaway, za mě úplně korektní, samozřejmě nemusíš jít nutně vždycky pro Trashfeliose, když je potom zabanovaný ještě a zůstávala tam jenom ta Lona, tak za mě ten takeaway je absolutně vhodný. Poslední pick tady je pro DK. No, bude mířit spíš na top lane, je tam volný Jax, který by pro Kana mohl zůstat, nebo právě ta Gwen, ano, taky champion, který bude hodně důležitý. Samozřejmě pořád ještě ten Graves mohl být ten placeholder pro Elioju, který by si ho potom mohl vzít jako flex do jungle a Gwen by zůstala otevřená, tak to ne. No a chybí nám to mapečko, teďka bude muset jít Elioja a nebo Armut, buď pro vlastně nějaký to výraznější AP. Pokud teda nebude štít pro nějakou frontlinku, je tam Orianna, samozřejmě bude scalovat, takže to bude docela v pohodě. Tak Gwen to ale vyplnila o něco líp, ta by se tam hodila. No a Armut půjde pro svého bezpečného Nára. No, je to tady Nára, comfort pick pro Armuta proti Kánovi. To je asi matchup, kterýho budeme očekávat, že je dobrý, že Armut má komfort. Protože kdyby se nám tady Kán utrhl svůj Gwen, byl by to velký problém a Armut tady má matchup, který si sám zvolil, který by pro něho mohl být dobrý. Už jsme jednou Gravesa v jungle viděli, byl to Blaber, který právě v týmu Cloud9 využil tenhle ten flex pick, ale Gravesa v jungle už tolik nevídáme. Mad Lions teda hromadu scalingu. V pohodě botlane. Teď ale otázka, co ta topside, Davčo? Přesně, co ta topside, já jsem právě tušil, že by tam mohla jít ta Gwen po Armuta, kdyby tam zůstala, že by ten Graves mohl být ten bait. Nakonec nebyl, nakonec to DK skvěle přečetli, tak Gwen půjde pro ně, to je problém. Armut byl tím problematickým článkem, co se týče konce sezóny, navrl, co tak možná pořád ještě zůstávalo. Kán bude strašně nebezpečný. A to je to Gwen a je to věc, které já se výrazně obávám, co mě samozřejmě s Xinem, je to i velmi silná 2v2. Je myslím to, si, ale Elioja nebude fungovat. Je to, co jsme chtěli vidět. Mad Lions mají scaling. Bavili jsme se o tom, že hrají dobře z deficitu. Damwonkia tady hrajou hodně do early game. Toho scalingu tam není tolik. Ty teamfighty nebudou tak silný, protože je tam Aphelios, je tam Leona, je tam Orianna. Takže Mad Lions můžou samozřejmě překvapit, ale ta největší otázka tedy bude. Bude ten deficit dost velký? Zvládnou DK vysnowballit a utíct s touhle hrou? Jo, přesně tak, to je otázka. No a my už vás pouštíme do hry, kterou vás provede Peťa X na Pirák a Tomáš Morčánděl. Pánové, vítejte při sledování čtvrtfinále, který pro nás, jako pro československý fanoušky, bude úplně to nejdůležitější. Jako včera to bylo fajn, si budem, ale že to pořád na LPL řežba. Vytrhlo to se úplně říct nedá, jestli postoupí čínský ale to mě zas tak moc netankuje. Se mnou dneska vám bude tenhle úžasný zážitek přinášet i náš oblíbený Andílek. Čau to. Morčák, Andílek. Taky zdravím všechny a tenhle zápas, neskutečně se na to těším, protože mít dva naše český hráče na mistrovství světa v League of Legends, to je něco neskutečného. Teďka samozřejmě ve čtvrtfinále proti DK. Mě docela překvapilo, když jsme sledovali ten draft, tak mě docela překvapila i takhle na blind pick od Kána, ale jde vidět, že Kán si prostě v tom carry matchupu věří a že jde i na blind pro něco jako jak Gwen, Armut, Tyka na Nárovi a vlastně už v obou těch draftech můžeme vidět stylisticky, jaký mají oba ty týmy preference, jak kluci zmiňovali Damwon, ti většinou hrají skrz tu early game, velký snowball, a když jsem se díval na ty jejich staty, tak to mě tam úplně jako vyskočila všude zelená, jako kdyby jsme byli někde v kůlně ve Svitavách, kde zelená teče proudem. Ale jako Damwon a jejich GoldGG je celý úplně zelený, Mad Lions i hrajou tak jako vyrovnaně a pak to známí samozřejmě těma jejich silnýma teamfightama, že se třeba nějak do té hry ještě magicky vrátí. Ale opravdu napikováno máme zkrátka tak, aby Damwon zkusili získat tu early game výhodu, velice silná jungle dvojka, Syndra a Lee Sin, zároveň Lee Sin jungler, který málo kdy projde týmům z východu, protože většinou je výsledný pětěm tou týmům zabanovaný. Naopak Mad Lions ti k tomu přistupují trošku opatrně, taky mají způsoby, jak samozřejmě dát idle game. A tady už vidíme první tlak z botlinky, Ghost, nesvorčeného nejranější šampiona, už využíváte idle game, zatímco na mid lane. Výborný trade od Showmakera proti Márovi. No a tohle je docela problém, protože teďka do Máry byly trefený, ten už je na 10% životů. Ale jestli je nějaká linka, o kterou úplně vyloženě nemám strach, mě tak mid lane. Mara je dostatečně
a takový ten polský týdek z žádného hráče na světě. A tím pádem se nesesype kvůli tomu, že najednou hraje důležitý zápas proti Showmakerovi, protože ví, že to může zvládnout. Tože ví, že to může zvládnout, je hrozně hezký, že to moc nezvládá. Jo, jako... My víme, že Syndra matchup je trošku víc procentů než pro Orianu, ale tahle regionalist nepřijímá, samozřejmě Mara má pořád teleport, takže se pak může vrátit na lenku, ale už Showmaker si buduje nějakou víru a byl to zrovna Showmaker, který říkal Omarovi, že je to vlastně jediný midař ze západu, ze kterého má opravdu ten pocit, že prostě si zvládnul, dejme tomu, adaptovat ten východní playstyle. Sam Mara říkal, že jak se vlastně učil, tak on kdykoliv ten tým, který vyhrál světový šampionát, tak vždycky toho midaře Mara sledoval a prostě ho okoukal, že jo. No a teďka čelí proti samotnému Showmakerovi, zatím teda Dambon v té Erlegim jasně tlačí ty první level, dokonce Khan zažene Armuta, donutí ho naportit zpátky. No a tohle je už ten tlak, během té samotné lane phase, s čím Mad Lion zatím se jako musí prát, lehký to nebude, 10 CS teďka už pro Showmakera, Humanoid stále na málo životech, už teda se nakoupil Týrku, naportí zpátky, no a teďka je ta výhoda, že prostě Showmaker může ještě trošku potradit a pak naportí zpátky Showmaker. Plnýma životama s plnou manou a s ním o něco lepším nákupem. Mara naportil zpátky, má 13, je snad 28 a hnedka dostává Ečko a zatím teda Showmaker totálně likviduje Maru. Tož doufám, že jenom chvilková slabost, že se to za chvilku celý přehodí, protože je skoro double CS na midlane ve To je drsný. Ani Armut na to play nevypadá, že by to bylo úplně nejednoduchý. Je pravda, že tam ten rozdíl je poněkud menší, ale jak Khan, tak Showmaker hrajou velmi agresivně a je vidět, že se spíhají na pohyb Canyona. A že vlastně celý Mad Lions mají trošku strach hrát aktivněji na těch solo linkách. No tak, Damwon využívají ten vidulný matchupy úplně perfektně. Na botu tam se tím Matt docela drží, ale jde vidět, že Ghost s Barrelem se taky pravidelně vytahují, aby mohli tlačit na nepřátelskou botlane. Tak jsem zvědavý, jak samozřejmě Navon budou přistupovat k drakům, jestli rovnou půjdou pro to Mountaina velice brzo. S tím, že na botlane, tam asi vidíme, že je to jediné místo, kde Mad Lions mají ještě jakž takž pressure na tom midu, na topu, tam je to trošku horší. Ale projde skrz ten pit, ale nebude spatřený. Na té vizi obdře pošel hezky kolem té zdi, zatímco gank na midlane od Canyona. Mara chytá ty Scattered Weak, jak Pokémony, zatím chytil snad úplně všechny, takže... Pochopitelně i tenhle ten gank tím pádem bude úspěšný. Canyon ze Sonic Wave tím pádem forceuje flash. Mary na midu. No a co teď Alioja na to plane? Ten zkouší nějaký play naopak na Khana, ideálně získat z něj toho ghosta, protože Khan použil i zároveň teleport. Tudíž kdyby z něj získali nějaký damage, nějaký HPčka a forcenuli mu summoner spell, tak to najednou Armuta vydává šajde na botu. Na botlane dokonce padá Ignite, Karzy cítí, že by mohl být problém, přichází teleport, otázka je, jestli Mad Lions budou chtít odpovědět, Kaiser už ví, že má problém, Showmaker flashuje dopředu, jde pro Karzy a do Bayru, Karzy sidestepuje, ale Scattered Weed byl trefenej. Kaiser to umlátil. Kaiser, protože hraje co? Protože hraje Leonu. Další kill se bude Ghost, Dambon, vedou 2-1. Okay, tak to nebylo ještě tak strašný, Karzy aspoň donutil Showmakera flashnout. A zatímco Showmaker se soustředil na Karzio, tak Kaiser to tam za svou Leonu prostě zhrubal tím mečem. Jo, to je kosecká Leona, že jo, která se tam zabije dva hráče, podařilo se mu aspoň získat Berela, takže jo, Dambon do toho investovali teleport, pomůže to aspoň trošku Humanoidovi stabilizovat tu situaci na midlane, kde byl pod velkým tlakem od Showmakera. Na druhou stranu Showmaker si stole samozřejmě odnesl kill, XP goldy, takže asi ve výsledku tohle asi dobrý pro Dambon, vedou o 1000 goldů. A na to plane Khan dal pokračovat v tom taku, to je dokonce ultimátka použitá, Armut ještě netransformnul a musí flashnout přes tím posledním chargem. No tohle asi úplně nebaví, tady úplně nezažívá nejlepší chvíle, protože flash spálený předtím, než se proměníš v Megu, je takový to největší zlo, který se tím může stát. Zenblade porvěš dokonce, až tak moc tomu Kaiser věří, okej, okay, Showmaker je ale v problémech, toho damage je docela dost. Elio tam nemá jak dostat damage, Humanoid si jde pro ten kill. Hezky. Showmaker padá k zemi, Mad Lions srovnávají na 2-2. Tohle je ono, Mad Lions, i když ten play Showmakerovi na botlane vyšel, tak spálil svůj flash. No a Syndra bez flashe, když nehraje cleanse, tak se dá jednoduše odchytit. Mad Lions i hned pošlou samozřejmě svou jungle support dvojici směrem k midu. No a najednou ta midline situace, potom jak to vypadalo jako hodně krušně pro Maru, tak je to docela zachrání. Když si koukneme na goldy, tak Mara prohrává jenom o stovku a dokonce se tam ještě Showmakerovi spálí pár minut, takže tohle je dobrý, jako to je obrovský recover, co se tady Mad Lions podařilo, protože Dambon vypadali, že zase urvou si linku, urvou si výhodu během té lane phase, Showmaker zase vypadal velice nebezpečně ty první levely, ale Mad Lions
stačil jeden takový roam a najednou výhoda je, no, neúplně srovnaná, pořád je tam nějaká 5-6 stovka, ale jde vidět, že Madlands nedávají tu early game DK zadarmo, i když DK tlačil opravdu hodně ty první levely. První levely jsou ale většinou taková ta věc, nad kterou můžeš dost brzo mávnout rukou, pokud se zvládne ta linka stabilizovat. Třeba ten rozdíl, který vznikl mezi Humanoidem a mezi Showmakerem, už se teďka moc neprohlubuje, což je super, je tam těch 10-15, jest, no 10 dokonce jenom. Je pravda, že Showmaker využil jeden moment na to, aby roamoval, ale to nic nemění na tom, že Mara se drží. Jo. Dokonce jde pro nejde pro Merkurky, jde pro penetrační boty, což vzhledem tomu, že hraje do Syndry, tak mě docela překvapuje, ale... Mara to cíší. Mara to feeluje s těma penetračníma botičkama. A samozřejmě je ten Moonspeed z bot mu teďka bude pomáhat dodžovat jednotlivý kvéčka od Syndry i ten Skatterweak a jde vidět, že už se nám ten tlak přelil, je trošku víc na stranu Madlions. A už ten máme i Rift Heralda po 8 minutě. No a oba týmy už mytají kolem toho objektivu stejně tak jako oba supporti samozřejmě opět přebíhají za zbytkem svého týmu. A ne, on ten zkusitka nakonec ještě nezačíná toho Rift Herald, takže opatrně k tomu přistupují oba týmy, ani jeden z týmu nechce nic uspěchat, Skatterweak na midlane, to je na Kaisera, ale pořád je to hodně tenký Leona, takže z tohohle nic víc pro DK nebude. Je to poněkud složitější situace pro Mad Lions, kteří teďka úplně přesně neví, jestli vlastně měli zkusit kontesty toho Heralda nebo ne. Podle pohybu naznačují, že by něco získat chtěli, ale spíš přemýšlí nad nějakým crossmap playem. Přemýšlí nad tím, že by zkusili dive na botlane nebo třeba získat alespoň toho draka. A je pravda, že cokoliv, co získají, tak je lepší, než kdyby nechali Heralda jenom tak zdarma. Ten kolap na bot byl ale spatřený dohromady trojicí hráčů Devon, takže to si nemyslím, že je úplně ta správná strategie. Přesto to Mad Lions zkouší, je otázka, jestli třeba K nebude portit, ale ten ještě pořád teleport nemá Berylle v problémech. Oni přesto, že věděli, kde se Mad Lions pohybují. Devon zkusili nějaký outplay na botlane. Tohle Eliojovi nevychází, ale úplně perfektně. Mad Lions jdou alespoň pro pláty. Tak tohle DK strašně podcenil, to byl velký disrespect, protože kdyby měli aspoň jeden z teleportů ready, tak se umím představit, že to ještě nějak obehrajou. A tam nebyl ani jeden z teleportů a do toho Canyon byl ještě na svým blue buffu, úplně na druhé straně mapy. Takže tady opravdu na tu situaci, na to nějak obehrát tenhle dive, nebo tuhle rotaci do boca, je to do Midlands, tak na to byla pouze botlinka DK. Beryl z toho ztratil oba svoje summonery. Nějaká ta farma se tam spálila, to tady ještě zruší recall, ale zatím jako tohle si myslím, že je úplně v pohodě. Jako já když si vzpomenu na ty early game DK během té skupinové fáze, tak oni se jako tvořili úplně neskutečný výhody. Oni mají v 15. minutě průměrně asi 3000 gold lead a hrajou strašně čistě, ale tady DK nepřichází úplně takový ten nezastavitelný snowball, se kterým jsem je znal já, aspoň té skupinové fáze, tak si myslím, že Midland se drží zatím velice dobře. A pro všechny fanoušky tohohle evropského celku číslo 1 a samozřejmě naší české dvojice, myslím, že je to hodně dobrá zpráva. Konce Mara, který vyvíjá na midlane, aby zkusil nahodit Showmakera alespoň nějakým tím tradem, má face rush, to znamená, že pokud se mu teoreticky podaří dostat QV basic a tak, tak před tou Syndrou už je docela cajek, protože většinou zvládneš zdrhnout. Pravda, že ten nerf na face rush v early game je docela znatelný pro rangeáky obzvláště, ale furt je to lepší než situace, ve které se nacházel v té úplné early. Teďka dokonce s tím, jak Mara ještě sebral kill a dorovnal na ty CSK, tak je na tom v podstatě stejně jako jeho soupeř, ten rozdíl je minimální, staky na Dark Sealu byly spálený, just by the way, pro dobrý pocit, no a my tím pádem můžeme vesele fanit dál. No, ti mají pořád samozřejmě v zásobě toho Rift Heralda, kterýho Canyon mám pocit získal v tu chvíli, když jsme dlouho se rotovali o té botside, takže aspoň takovolé counterplay se podařilo DK najít. A zároveň, i když zatím teda Dumbo neutíkají o tak moc, tak pořád ty power spiky budou přicházet hodně brzo, ať už Syndra najednou je tomu, Miss Fortune ta už má samozřejmě humus dokončený. Takže pořád, i když DK jako vyloženě jako nestoupnuli nějak main phase, tak pořád teď budou mít velice silný chvíle, co se týče těch itemových power spiků. A vůbec bych se nedivil, kdyby DK, jakmile tam přijdou ty itemy, tak najednou prostě přehodí páku a začnou ještě víc tlačit na Midlands, dokud tam ty power spiky jsou, protože ten scaling na straně mé, tak to není žádná sranda. Velios, Orianna, Graves, doplněný jeho dost silnou frontline s Narem a Leonou. To by pak nebylo úplně, nebo ty pozdější teamfighty, když půjdeme do late game, tak to nebude nic jednoduchýho pro DK. Ale zatím je to taková oťukávana, není to moc agresivní a je to velký rozdíl oproti včerejšku. Včera jsme tady měli ty dva čínský celky, že jo, ti se tam prostě řezali od první minuty a tady jo, Torea a Lisi je to trošku víc v pohodě, zatímco Khan tady najde velice dobrý trade. Proti Armutovi, Armut se bude mít Megu, ale tlak s toplane samozřejmě pokračuje a očividně Tetablind tak ven, Khan si věřil, že Armut na to nemá žádnou dobrou odpověď.
Tohle se dobře poradil každý tady, protože je to quickness, engage na botline, damage to každý. Tohle není dobrý. Bullet time hnedka do toho crowd controlu a bylo naprosto jasný, že Beryl ví, co dělá a že pomocí toho Ignite ten kill 100% zajistí. Byl potřeba ani flash, bylo to jenom quickness a grand entrance, rychlej pohyb Rakana. Na našeho marksmana, bohužel Karzy, tady zaplatí životem, zatímco Armut zkouší 1v1 do Ghana. Do Ghana, dokonce. Páni, do Ghana. To ale úplně nevyjde, protože ať se vám to líbí nebo ne, Gwen je docela dobrá na ty 1v1, když na to přijde. Ne, že by Mega Gnar nebyl. No, dobrý, nastakovaný Conqueror. A to DPS je pro druhé Gwen, tak to něco lepšího. Karzy. Na botline, zkrátka Kaiser se tady od něho oddělil a toho okamžitě Dinkei využívají a protože Karzy má svůj flash, tak Beryl se velice chytře počkal s tou Grand Entrance, až Karzy vyflashuje, takže čistá exekuce, 2-2 kill pro botlenku týmu Dambonu, takže už se ta výhoda o něco zvětšuje, tam těch 20 CS, ať když k tomu připočteme ještě ten kill, ten rozdíl mezi oběma marksmeny, co se týče itemů, tak je obrovský, protože Ghost už má Yomus, má Serrated Dirk, zatímco Karzy nemá ještě dokončený ani první item. Takže to je, dejme tomu věc, kolem které teďka DK můžu úplně v pohodě hrát, protože ví, že tam je Scorchon bude o tak moc silnější, zvláště se s tím bude tánem Daniel tady nahání, i King dokonce na Alioju. Alioja snaží se to bezpečí, ale není to úplně teda easy. Je tam jeden úskok, jeden flash auto, tak všechno najednou Karzy se snaží zabít Kenyona, to by mohlo být Kenyon. Ale bohužel pro nás i znovu zvládne přes safeguard utíct do bezpečí. A Dambon si seberou další dva kily, zatímco Mad Lions začínají tu early game malinko ztrácet. Karzy mu začíná ujíždět vlak, 0-3 Aphelios není nejlepší proporce pro mid late fighty. Přichází tam nějaký chybky od našeho českého marksmana a i když Mad Lions ty první minuty zvládnou docela dobře, tak teďka jakmile začneme hrát kolem těch objektivů, chodí se do řeky, tak Mad Lions občas tam přijde nějaká tam expozice, no a DK ti trestají úplně jako ukázkově. Beryl tam měl nádhernou predikci na Grand Entrance, vyskočil za tu zeď a pak potom vletěl do toho knockupu. Tam další agresivní trade, no tak ven, to hodně štípe, Armut musí teďka jít do báze, nemá ani svůj telefon. Takže klidně Khan může tlačit na tuto pověš, no a teďka se nám to nejspíš začne přilívat, protože nejenom, že se díky odnesl toho prvního draka, padá věž na medu a tam padla s tím i většina playtů, stejně tak, jak by mohla velice brzo padnout věž na top lane, tam to ale pokryl Aloja, nicméně ta výhoda pro DK nám najednou vystřelila. Tisíce gólů, tady to uvidíme znovu a byli to Medlán, co se agresivně vytáhli do řeky, ale v tuhle chvilku Omanovic zrovna recalluje, takže tady si myslím, že je úplně Medlánc nejsou v synku. Jen to můžeme tady chybět o Medlánc, tohle je zkrátka play, který Medlánc neměl chodit, protože pokud než takhle invade ve dvou do enemy jungle, tak budeš mít tam toho svýho medaře. Jo, Umanovi teďka už naprtí, ale to je příliš pozdě, takže tady Medlánc se úplně nedohodli, no a pak DK, ti byli jako na jedné stránce. A bohužel pro nás dostáváme pocítit sílu korejského týmu plnými doušky. Tohle to jsou Dambon a jejich kontrolovaná hra. Situace, ve kterých hrajou fantasticky individuálně, ale které jsou perfektně naplánované a na absolutní limity. Tady to bylo krásně vidět, kdy Lee Sin nejenom, že vlastně na první pohled chaseuje kill, který už je nedohnatelný, ale ještě z toho vybruslí skillem a uteče pryč. Byť scházelo málo, věří svýmu triumfu, věří svýmu týmu a safeguardu, který dává redukci. A vyšlo to fantasticky. Musíme teda v klidu říct, že Dambon dneska formu mají a že pokud Mad Lions mají v plánu vyhrát, tak budou muset zahrát nejlepší sérii ve svém životě. To očividně jo, protože na Messi, tam samozřejmě jsme šli do 5 her, nakonec to zvládli Dambon něco lépe, ale i vlastně sami Mad Lions, mám pocit, že to byl Humanoid, co říkal, že dejme tomu forma aktuálních DK je prostě ještě o něco lepší. Takže Mad Lions se snaží ještě trošku přijít jako na kloup té metě a trošku rozluštit, co je úplně to nejlepší, ale Dambon taky v podstatě o té skupinové fáze už vypadají, že jako mají všechno pohromadě a moc dobře jako ví, co dělají. Přesvědčili, vypadaly ty jejich výkony. Samozřejmě neporaženým radu. No a o to hrozivě teďka ještě vypadají Dambon. Je to pořád BO5, takže samozřejmě to i může být velký rozdíl. Dambon jsme viděli na posledu taky OCK, teďka jsme měli hodně těch BO2ček v té skupinové fáze. Oba týmy teďka mají možnost se ukázat v jiným formátu. Tady je Dambon, engage od Perilla. A představ si, že jsou tak confident, že jdou dokonce divovat tier 2. Mezi tier 2 a tier 3 seberou jeden pick, to je Alioja, který znovu umírá skrze bullet time a grand entrance quickness kombinace. Dambon sbírají další kill, ale o ten kill teďka vůbec nešlo. Hlavní rozdíl je ten gold lead, který vzniká pomocí těch věží.
a ta tier 2 zrovna dává spoustu peněz. Hmm. Dobrá zpráva tedy je, že Mara, no tak, to je ten kluk ví, ten kluk moc dobře ví, jak to finančně vyrovnat. A tím pádem si v klidu vezme na botlane věž, čímž srovnává na ty góly, který zvládli z té věže získat Damwon. Úplně ne ten kill, ten už tam Damwon mají navíc. Ale pro nás je tohle dobrá zpráva, protože tohle je Oriana, která free farmí, už vede na farmu a ještě sbírá góly pro sebe. Jo, a zároveň celou dobu se tam palila farma pro DK na té botlane. Naří, ale najít Kanyonovi. Humanoid do řece, který šel, utíkal z té botlane. Humanoid to ještě zkouší obehrát, ale to si myslím, že už nebude stačit. Kanyon podchytí humanoida, no a když Mara se došel pro tu věžičku na botlane, tak bohužel, přitě se tě naspátek, kde chtěl všechny ty své našetřený goldy z té turety utratit, tak ho samozřejmě Kanyon čampal. Mendlans by teďka chtěli zkusit něco proměnit na topside. A Showmaker ten už moc dobře tuší a stahuje se. Po něm Mendlans můžou nahitovat nebo klidně získat tu. Botlane turecká právě teď padá Beryl. Dokonce scoutí ještě Mad Lions, kteří zkoušeli možná připravit nějaký dive na Showmakera, který se přitahoval k té tier jedničce na top lane. Co dodat k téhle hře? Early game asi jsme doufali, že nebude tak moc jednostranná. Damwon jsou v ní výrazně koordinovanější, jistější a ty výkony individuální jsou sympatičtější, ale Mad Lions nedělají úplný ptákoviny. Jo. A teď bývá taková otázka, jestli to stačí. Jestli stačí nedělat úplný ptákoviny a pak doufat, že Mara roztočí sombrero na 4 lidi, až bude mít 3 itemy na Orianě, a nebo jestli to bude takový to typický dobrý, tak sice nám vzali věž, ale neumřeli jsme, dobrý, sice nám vzali draka, ale neumřeli jsme, a dobrý, sice nám berou Nexus, ale takhle moc neprohráváme, chápeš? Jo. Jo, že častokrát se proti korejským týmům stává, jak oni hrajou makrostrategicky založenou hru, že tě prostě uobjektivujou k smrti. Mm. A ty, i když s nima nefajtíš a vlastně na první pohled máš pocit, že moc neprohráváš, tak oni ti všechno berou, až najednou prohráš. Jo, to se někdy bývá, Khan tady ještě najde Armuta, vynavení se na to plane. No a Armut má co dělat, aby tohle přežil, navíc přichází teleport, ale přímo podvěž. Mara ještě zkouší Shockwave, ale taky zabijou oba dva. Mara ještě s těho splashem vrací se zpátky, je tam Solar Flare a Kaiser. Doprovodí Midlander a Mad Lions do bezpečí. Velký štěstí pro nás, že tohle to ještě zvládli a chudák Elioni a ten se na to lolko tak těšil. Dostane jeden double up, jeden basic attack a může být rád, že ještě žije. Nakonec se odpaluje ultimátko do bezpečí a někde mezi tím Matyáš šel po lese a Showmaker ho potkal karkulku. Ajajaj, tady tyhle chybičky, co přichází od Metal Ions, tak ty trestají Damwon. Úplně pokaždé, vždycky si z toho odnesou killy. No a ten největší problém je ne, že by si teďka Damwon odnesl 2 killy a samozřejmě ten Baron nášel, že pokud nějaký objektiv pomůže proměnit tu vyhranou early game a tu zatím dost dominantní hru od korejské jedničky, tak je to právě ten Baron Ashor. Ten partner tam a Mad Lions na to nemají. Jak nejde dopojet, ještě bullet time, že jo, aby to se posunulo co nejrychleji. Čistá práce a zatím, i když dejme tomu, si dámu nevybudovali tu výhru úplně jako během těch prvních minut, tak tohle už je clean. Každý si tady zkoušel, šel do fogu, to tohle bylo velký pocení od Matyáše. A bohužel, Mad Lions teďka budou muset čelit Baron Ashorovi, do toho ještě ani moc mě to nenahrává, že DK si zvládá sebrat kvadrejky a vstupují té Ocean Soule. Power Spiky, ty jsou tam taky rovněž obrovský ghost, už 2,5 litr, zatímco chudá Karzy tam jenom byla s Gale Force s nějakýma mečíkama a nějakým pláštěm. Ale tak ruku na srdce, kdo by to nefíděl proti korejskému úřadujícímu mistru světa, když hraješ Marksmana, který sílí až ve 30. minutě. Čepali Ghosta? Tohle by bylo skvělý, otázka jestli ho chytnou přes Shockwave, bohužel tohle to Humanoid nezvládl. Teďka nemá Flash a čelí Kanyonovi s dobrým sidestepem, ale utíká zpátky, tady dobíhá Beryl, zatímco Elioja flashuje a zve každý za sebe. Maru se rozhodli obětovat, Humanoid tedy padá k zemi a je velká škoda, že tady ta Shockwave nenašla kýžený target. Zárech ještě připravená, Kvena, Khan, chaseuje Kaisera, který by to měl zvládnout taky. Ten bude mínus jak by smet a to bude 11. kill pro Damwon Gaming. Mad Lions tady zkoušel nějaký agresivní play a co jiného ti zbývá. Nechceš jenom proti DK, kteří se brali Barona Ashara a vedou o 5 o 6 tisíc goldů, tak nemůžeš jenom čekat pod svýma věžema a jako doufat, že hele, třeba oni toho Barona nevyužijou. Ne, jako DK by ti rozebrali celou bázi, takže Mad Lions chcel se zakempit někde v čáku, prostě typičtí čováci, jde načapat Ghosta, tomu spálil Flash, ale to samozřejmě bohužel nestačilo. Aspoň Armut, kterou pušoval na top lane. Nějaká ta farma navíc, no problém je, že DK už pušují bázy, Mad Lions, Inhibitor Tureta padá. Náska, jestli DK budou chtít pokračovat, vypadá to, že ano, ale podle mě tohle by Mad Lions mohli zkusit bránit. Ty góly jsou hodně vidět na botlane, mezi Marksmanama jsou hodně vidět i na toplane.
Ale na midu zas tak moc ne, já jsem se díval, to je asi 400 goldů rozdíl mezi Shellmakerem a mezi Márou, protože byl na té sajdě a protože bral ty věži a bral ty goldy. No a tím pádem otázka je, je to pořád opravdu tak moc nehratelný, pokud najde... Já pořád tomu věřím, zatímco Mara se nechává odchytit na sidelane. OK, tak bez té šokovej to ale bude těžký, myslím si, že Mad Lions by se měli stáhnout. Přestože je to ty věži, kterou by jinak měli vyhrávat. Beryl už hledá nějaký flank, nevím, jestli má stopoče, je tady Kenyan. Vychází z toho od Armuta, který neví, jestli může engagenout nebo ne. Sidestep a Kaiser dostává většinu damage. Armut se snaží odehnat zbylé hráče na blonky a to se sice povede, ale znovu to stojí někoho věž. No, Manoid se nechal spíjet na botlane a vždycky je to takový individuální odchyt, který se Mad Lions úplně nepohlídají, ztratí jednoho hráče. Na tu chvilku mají demon početní převahu a můžou tačit dál. Moc teďka se berou ten otevřený. Botlane inhibitor, nejspíš bude následovat ten midlane inhibitor, pochápu, nepadl ještě nějaký killer, protože Mad Lions teďka asi budou muset zkoušet to, že přijdou. O dva jsou inhibitory, no a jo, jako přemýšlet o tom, že Mára najde nějakou úplně shockwave ze sna, tak to ještě můžeme, no ale přijdeš o dva inhibitory, tak se ta hra stává v podstatě nehratelná. Pak od těch minionů, co budou přicházet skrz mid a bot, ten je opravdu neskutečný. A DK dobře trestají zároveň jedna z věcí, když DK, my jsme jako viděli oni vždycky krásnou early game, tak třeba v tom zápase proti týmu Rogue, tak oni se vybudovali obrovskou výhodu, ale pak jakoby i tak nevysnowballili. Ale tady už je vidět, že DK prostě hrajou agresivně a že jakmile dostanou jenom kousíček, prostě trošku prostoru, tak si proto jdou, tady to došlo odkytem na humanoida, zatímco DK, když byli, dejme tomu, v početní nevýhodě na medu, tak se stáhli. Ale až došli jejich dva spoluhráči z botlane a vymlátili ten zbytek, takže byl se ta práce od Dambonu a už se jako pomalu, ale jistě blížíme k té výhodě 10 000 goldů. Tady pro Mad Lions to zbývá, no, fakt jako nějaká 5-man shockwave, ale opravdu čas teďka hraje proti mé, to musí počítat, nebo musí se vypořádávat s těma vlnama na midu, na botu a Dambon může veselé tlačit skrz ten top, kde je ten poslední inhibitor. Hajta krajta, chudáci. Chudáci kucí z Mad Lions. Já si ale troufám tvrdit, že první prohra pro ně nebude případně úplně jako rozebírající, protože oni no. Do toho zápasu nejdou úplně tak moc jako favoriti a nejspíš to i tuší. A tím pádem ví, že jako se může stát, že v první hře dostanou třeba docela přes čuňu a tuhle hru pak přes čuňu dostali. Je to přesně ten moment, kdy už přemýšlíme nad tím, co změní do dalšího zápasu, daleko raději než... než přemýšlíme nad tím, co vlastně udělat teďka. Protože teď toho fakt už moc udělat nepůjde. Teďka už fakt jako... Ani 5-man shockwave by teoreticky nemusela být řešením, protože minimálně Gwen tím nedáš damage. A ta ti pak zabije zbytek týmu. Jo, takže je to těžký, no. Gwen navíc teďka na split pushy. Mad Lions aspoň zkusí pravděpodobně Gnar ult, teda jako opening, a pak budou doufat, že snad se by něco podaří. Víc než klasický teamfight, sebrat někde pick, sebrat shutdowny, dát Matyášovi nějaký peníze a dát nějaký peníze humanoidovi. To je jediný, může dávat nějaký smysl a nějakou naději. Ty bounty tam jsou na těch hráčích, dám von, to znamená, že by bylo potřeba postupně prostě popikovat jen dajovat. Přichází bulletin na Elioju, ten se znovu moc nebaví, musí dávat ultimátku, knockup na dva hráče, první shutdown by ale padal, to je od Gwen, najednou dám von, to stavují zpátky. Že bysme to předvídali. Mad Lions získávají první bounty. Jo, tohle je fajn, příjemný shutdown, který padá z kana. A DK to je trošku zbrklý, chtěli trošku moc, protože nejenom, že by se jako spokojili s tou věží, kam tam chtěla i všechny zmlátit, on tam prostě chtěl za tu Gwen do 4 lidí. No a tohle je Gwen, která hraje Ghost, který ti se pomůže jako chaseovat, ale rychle se dostat z fightu, když uděláš nějakou chybu, to úplně ne. Tady to udělá znovu, kdy tady jsme DK mohli úplně v pohodě odníst tu věž. Tady třeba kam už nemusel jít dál, no ale Beryl tam plítl, Beryl je sice hodně mobilní, takže ten jako vypne zase zpátky. Ale Khan ten úplně takový těsíčko neměl, takže aspoň něco málo naspátek pro Mad Lions. Zachránili zároveň ten poslední inhibitor. A Drake ten pořád padne pro DK, to je samozřejmě už ten celou point, ale má zase tak moc relevantní v téhle hře, protože hlavně jde o tu goldovou výhodu a OK, tam on samozřejmě mají tu velkou win konec v podobě té Ocean Soul, problém bude i ten další banou Nashor, který by zase mohl ten push DK ulehčit. A Mad Lions, obávám se, že ta kontrola té jungle od DK bude tak velká, že prostě toho barona budou muset pustit. Na druhou stranu hrát proti baronovi, když tam pořád nemáš ty ináče, to jako taky není úplně lehký tady, jako co se vybereš, co je to menší zlo? Tady menší zlo v tomhle případě už neexistuje. Tady je jenom zlo. Velký a větší zlo. Ano, ano, přesně tak, tady už jako není moc o čem. Musí pustit barona a respektovat to, že soupeř prostě grupne na tu top lane.
půjde finish skrze top a nejlepší je najít nějaký kempík v keři. Tohle by teoreticky nemuselo být úplně marný, pokud se něco povede tady získat, ale Make It Rain odhaluje dva hráče, to byl Armuta Kaiser a tím pádem hnedka delete a tady vidíte, že hráči dám von nejenom, že hrajou dobře lolko, ale jsou i docela chytří a tady tyhle ty věci už zažili tolikrát. Tolik zápasů odehráli, kde někdo zkusil sejrnout přes tenhle cash. A naštěstí to stálo život jenom Kaisera, takže teoreticky by to nemusela být ještě úplně konečná. Chtěl bych upozornit na třetí item dokončený pro Maru, protože to je Klobouk, Ludens a Seraph Embrace. Tahle Oriana, i když je v týmu, který prohrává, výrazně prohrává na góly, tak je na tom velmi dobře. Jo, Mara je pořád schopný smazat jedno z těch kerýček klidně na jedno kombo, ať už to bude Showmaker. A nebo klidně Ghost, říkej, ale ti už tlačí na ty Nexusový tu, na ty Medlions. To ještě drží se toho svýho Nexusu, DK se snaží najít aspoň nějaký ty spellshoty. No a teďka přijel ty další vlny, tohle možná bude ten call pro DK, že se vedou samozřejmě ty náče. OK, se ty mi to respawnovat, že už tam nejsou ty vlny tak velký. A to, že Medlands z báze, no, když jsou Nexusový věže a Nexus drží, protože zbytek té báze, ten se zkrátka rozpadá. Jako Khan hodně spletuje a Armut má Megu, takže teoreticky, kdyby našel dobrý engage, tak se dá něco začít, ale ve splashi je to hrozně predictable. První engage nakonec nachází Dumbon, přichází Bullet Time a to je Oriana, která nestíhá použít flash. Účko, vůbec nic a to je GG, protože bez Mary bohužel nemáme damage. Oni se snaží dokonce vyrajvovat Fontánu a pobrat ty Kiletary, ale všichni víme, že to už je jenom na swag. Dumbon Gaming položili Midlines na lopatky v první hře během 28 minut s rozdílem víc než 10 000 goldů. A 6 věží na prostý přejezd od korejského šampiona, ale my samozřejmě víme, že tohle je teprve začátek. Mad Lions se nebudou vzdávat, já o tom jsem 100% přesvědčený. A série ještě bude naše, já to vím. Já taky v to věřím. Mad Lions, my už jsme viděli několikrát, se samozřejmě vrátit z nějaké nepříjemné situace, aby řekl, jak tam se tomu jenom zasmělo, že to bude takový a pak pozdění trošku plán do té další hry, nicméně mohli jsme teďka vidět DK úplně jako ve svým žeblu. Získali si tu výhodu, tlačili na Matt a Matt pod tím tlakem se tak trošku rozpadli, byly tam individuální chyby, ať už to byl Karzy, který se nechával často odchytávat hodně v té early game, tak pak nějaký ty další mispozice, co tam od Mad Lions přicházeli, DK to využili úplně perfektně, v podstatě čistá hra, zahráli ty linky, jak měli. A teďka otázka, co dál pro Mad Lions, protože ty první levely se jim jakž podařilo stabilizovat, ale když přešli do té 8-10 minuty kolem těch Drakeů, tak tam byly ty odchyty, tu chvilku se nám už to zlomilo. Je pravda, že těch chyb tam bylo hodně, jako spíš pohybových po mapě. Individuálně kluci z začátku teda hodně nestíhali na svoje soupeře, ale pak to stabilizovali, to zříkal a to je pravda. Ale ten největší rozdíl potom nastane v té midgame, v těch skrimiších a v těch rotacích a setupech na ty objektivy. Počet odchytů, který proběhl ze strany Damwon, je úplně obrovský a to bych viděl jako asi úplně největší problém, protože je jedno, jak je soupeř dobrý, odchyty jsou něco, co by se ti nemělo stávat od určité úrovně, pokud možná. No, protože to není, že soupeř zahrál tak moc dobře, to je hlavně v první řadě tvoje chyba, když to necháš odchytit. Musíš počítat čísilka na mapě, že jo, a tam jsou tři, my tady máme jenom jednoho a pak se může stát něco blbýho, no, to Mad Lions tuhle úplně nezvládne. Hele, věřím, že trochu rozhoduje nervozita, věřím, že spoustu věcí se ještě dá napravit v téhleté sérii. Pojďme věřit taky, pojďme věřit Mad Lions, pojďme jim držet palce, zápas číslo 2, za malej moment, zpátky na streamu.